Krásné čtvrteční ráno, vážení přátelé, vážení chcimíři, všichni dobří rodáci, mý drazí Slované. Moc vás všechny vítám u vašich oblíbených komentovaných ranních zpráv a doufám, že půjde už normálně chat i zprávy, protože skutečně Google mi včera dvakrát zablokoval zprávy ve vysílání, tak uvidíme, jestli se to rozběhne. Prý nejsem jediný, dělají to prakticky teďkon všem alternativním médiím, tak je to zase další krůček k tomu, abychom měli svobodu projevu, že přátelé? Jdeme na to, a tak když jsme u té svobody projevu a toku peněz a tak dále, tak další občan Ruské federace, dlouhodobě žijící v České republice, podnikající, mu podle verdiktu soudu zaplatí 300 tisíc pokutu, propadne mu tady z účtu dalších 3,3 milionu korun. Jmenuje se Lichutinov. Tak, Lichutinov. A je to neuvěřitelný. A ještě navíc má zákaz prodeje automobilů na 20 měsíců. O co jde, přátelé? Jde o to, že chtěl prodat do Ruska 3 luxusní automobily. Vy dobře víte, zvláště ti z vás, co se mnou hodně komunikujete, že teďkon chodí spousty zpráv těch naložených kamionů, Gček, Maybach, S-klase, sedmičková báva a tak dále, putující na Ukrajinu, zbavená cel a bomba jako paráda. To se to kšeftuje a to je v pořádku. To znamená, tato UA mafie, ta je úplně v pohodě, ta tu jako může být, ale ten, kdo tady normálně obchoduje a podniká 15 let, tak nemůže. Ještě když si vzal Sberbank, tak to je konečná. Tak tady vidíme ten dvojí metr. Jinak docela mě překvapilo vyjádření Markéty Svetr Pekarové, protože ta se konečně vyjádřila ke kauze Dominika Feriho a jeho odsouzení na 3 roky a řekla: v řádu hodin byla vyvozená politická odpovědnost, vzdal se poslaneckého mandátu a ukončil stranické členství. Jednání, ze kterého byl soudem pravomocně shledán vinným, je zcela neakceptovatelné, přátelé, napsala ve vyjádření Markéta Svetr Pekarová. Dodala také, že poslanci a senátoři TOP 09 dlouhodobě podporují zlepšení postavení obětí domácího a sexuálního násilí, včetně ratifikace Istanbulské úmluvy. No tak, přátelé, já myslím, že tady máme jasno, to je nádherný alibismus. České republice hrozí obří pokuta 100 milionů korun od Evropské unie, protože zase neplníme ty novely tak rychle, jak bychom měli, zvláště u oddlužení, takže ještě za to budeme pokutováni. Tak nestačily milostivá léta, ale ještě bude tohle, tak to je opravdu výborný. Tahle ta zpráva už tak úsměvná není. Skutečně Izrael zaútočí na Rafah a chtějí se prý úplně zbavit definitivně Hamásu. Ta situace v Rafáhu je absolutně kritická, naprosto šílená, v 21. století něco neakceptovatelného, ale ono, co se divíme, v Sudánu je to to samé v ledě modrém. A taky to nikoho netankuje. Každopádně tohleto teda bude brutální už jenom z toho důvodu, že v tu chvíli od nich dají ruce pryč Spojené státy americké, Velká Británie, Francie, Německo a upozorňují, že by to taky pro ně mohly mít dopady jako sankce a tak dále, jako udělali na ten jeden prapor, který tam zmátil a zabil toho Palestince Američana, jo, půl na půl, no nemůže, Palestinec nemá pas, že jo, takže to byl, měl americký pas, tak to jako je dost hustá záležitost, přátelé, a mě by zajímalo, co vy si o tom myslíte. Napište mi to, prosím vás, do komentáře. Podporujeme Ukrajinu, ale nejsme ve válce s Ruskou federací. Scholz Taurusy opět nedá. To jsou ty střely z letadel, JAS Gripen náš je třeba schopný je nést a podobně. Akorát my to jako nemáme domluvený, abychom s tím mohli bojovat. Ale to je na jinou debatu, přátelé. Každopádně, tak tohle to má rozum samozřejmě, že by to mělo následky pro Německo. Další slavná zbrojovka míří do českých rukou. Skupina RSPC kupuje legendárního rakouského výrobce pušek.
Jo, tak my tady nakonec budeme znova velmoc, přátelé. Zbrojařská, pardon, já se musím rozmluvit tady vždycky po ránu, to je hrozný potom vstávání, než člověk dá dohromady pořádně kloudnou větu, takže se vám omlouvám. Přátelé, každopádně tady to je opravdu zajímavá věc, ten zvrat za ty dva roky je úplně neuvěřitelný. A když se podíváte do těch jednotlivých společností na justici a podíváte se do výkazu, kdo umíte v tom trošku číst, tak to je masakr. Jako to opravdu ty nárůsty jsou třeba 13-14%, jo, tak tam se není o čem bavit. Co stojí za rezignací šéfa izraelské vojenské rozvědky? Může jít o tajný vzkaz zároveň pro premiéra Netanyahua? No, určitě, tak u nás se taky odvolávají. Teďkon zase budou jmenovat, to tady mám někde poznamenané, tak to vám taky řeknu. Každopádně ty totálně selhali, protože oni ty zprávy dostali od egyptské strany a v žádném případě na to nijak nereagovali před tím 7. říjnem roku 2023. Takže to je naprosté selhání, samozřejmě tak se musí vyvodit z toho důsledky. A bohužel teda musím říct, že to, jak to teďkon budou odnášet nevinní lidé, tak jako to je vždycky. Válka je prostě hrozný svinstvo. A samozřejmě, že to odnášejí obyčejní lidé. Česká republika spolu s dalšími 9 zeměmi, které se v roce 2004 připojily k Evropské unii, zažilo opravdový ekonomický zázrak, prohlásila ve středu předsedkyně Evropské komise Ursula von der Leyen při připomínce 20. výročí unijního rozšíření ve Štrasburku. Ne, krásný, jsem dojatý, přátelé. Jsem dojatý, Uršula nás chválí, ekonomický zázrak, prý, no ale kde je Evropa teď? A kde jsme my, náš stát? No, přátelé, přesně tam, co nemůžeme říct nahlas. Ruské invazní síly dosáhly na Ukrajině významného postupu, píše britský deník a potvrzuje britská rozvědka MI6. Takže je to koridor na východě Ukrajiny, napsal to ve středu britský list Guderian, nebo Guardian, tak, špatně přeložený Guderian byl generál a potom taky maršál. Podle něhož Rusové za 10 dní postoupili přibližně o 5 kilometrů severozápadně od Avdijivky a údajně v neděli vstoupili do obce Očeretyně. No tak my víme, že to tak je, protože zase samozřejmě sledujeme i ostatní lidi a překlady a pana Kirše a tak dále. Takže člověk taky ty informace má z mnoha zdrojů a vy víte, že já vždycky se snažím upravovat a vyvracet ten mainstream. Na tom ty zprávy mám postavené, přátelé. Češi vybudují obchodní superkřižovatku Evropy. Ze Slovenska vytvoří koridor pro obnovu Ukrajiny, píše ekonomický deník. To mě rozesmálo. Přátelé, tam je Robert Fico, ten bude rozhodovat o tom, co bude a nebude, potažmo si o tom bratři a sestry na Slovensku rozhodnou sami. Rozhodně si nemyslím, že by se cítili býti koridorem pro obnovu Ukrajiny a jiných těch záležitostí, nehledě na to, že tam už jsou úplně jiné firmy. Tam na obou dvou stranách jsou německé firmy například. Budují Mariupol, viď, Artuši, tam to je krásný úplně. Tam. To jsou kšeftíčky, přátelé, to se ta válka vyplatí. Systémy Patriot poskytne Ukrajině nakonec i Řecko. No, tak to je nádherný, tak i Řecko dá Patrioty, přátelé, vidíte to, jak je to krásný. Ne, když se jako složí ty lidi a korunka ke korunce a pak to takhle vypadá. No to už ovšem nemůžou říkat naši lesníci, protože slíbené miliardy na adaptaci na klimatické změny a zvýšení odolnosti lesů soukromí lesníci od státu nedostanou. Na jejich úterní konferenci ve Stříteži u Jihlavy to prohlásil Marek Výborný, teolog, ten je výborný. Ne, opravdu, Marek Výborný je výborný a to je super, jak se to vede, to zemědělství. Místo toho, aby tam seděl Jurečka, tak tam sedí teolog, no, když ten Jurečka, to taky, přátelé, to je taky dílo, vám řeknu. Slovenská vláda zrušila veřejnoprávní média a nahradila je novými, no, to je nádherný. Navíc se tam bude volit ta rada, pokud se nemýlím, tak lichá, takže 9členná a podobně. A ty koukaj na Slovensku. Mně se nejvíc líbí, jak tam teďkon ty nevládky nedostaly těch 16 milionů eur na ty jejich rejdy a už si stěžujou všude a stěžujou si v Unii, si stěžujou a píšou dopisy a udání, aby Slovensko nedostávalo z Unie peníze, protože to není právní stát a tam jako to vůbec není svobodná země a podobně takovýhle žvásty. Přitom jde o
poměrně dost velkou menšinu těch lidí, jo? Kdyby to bylo polarizované, ta společnost, jako je třeba u nás, nebo to tak jako dejme tomu, ale já myslím, že Slováci se na rozdíl od nás rozhodli vykročit tím správným směrem, přátelé. To je můj názor na tady to. Takže místo té dosavadní veřejnoprávní instituce vznikne Slovenská televize a rozhlas STVR. Ředitele bude volit 9členná rada, takže jsem to říkal správně. Radu budou tvořit 4 zástupci, které nominuje Ministerstvo kultury. Zbylých 5 zvolí Národní rada. Vyplývá z návrhu zákona o STVR. To je krásný. Takhle to má být, přátelé. Tohle je takový spíš vtip, jo, takový vtípek. Ukrajina již na svém nebi ukazuje ruským okupantům stíhací stroje F-16. Přestože zatím ještě žádné k dispozici nemá, v rámci elektronického boje však agresoři nepoznají, zda tento letoun na ně už náhodou neletí, vysvětlil v rozhovoru pro rádio Novoje Vremia vojenský expert Oleksandr Musienko. To by Goebbels záviděl, kdyby viděl, co funguje. To je opravdu nádherný, to je prostě neskutečný. Tak, pilířem ukrajinské obrany jsou už řadu měsíců dělostřelecké houfnice M777 jako agent, které napadené zemi poskytly Spojené státy americké. Bez nich by bylo téměř nemožné se ubránit, přátelé. A teď je dostanou znovu a mají radost a byli tam reportéři ze Svobodné Evropy a juchalo se a jásalo se. A v Maďarsku je taky spousta radosti, přátelé. Ano, současný režim už musí padnout a skončit. Orbánovi odpůrci vzhlíží k novému mesiáši. To je ten zrádce, který po těch zádech vyšplhal po Orbánovi a potom řekl, a mně se to nelíbí. A ono to není demokratický, ale tohle to my nechceme, takhle fuj tajbl, my to pojedeme čistě z Bruselu a z Washingtonu a mladej Soroš nám u toho bude svítit, tak to je volný překlad. Litva už konečně dodala L-39 Albatrosy, to je nádhera, přátelé, tady jsem o tom hovořil, že to tak je, teď to přiznali a je to nádherný, tak kdyby to tam dali Rusové, tak řeknu, že jsou to stroje 50 let staré, ale protože to dala Litva a jdou na to dát rakety, tak je to perfektní. No samozřejmě, každá technika se hodí, co si budeme povídat, přátelé. Jsem zásadně proti zvyšování platů učitelů. Když chci přidat, musím zvýšit výkon, říká ekonom Singer. Ten se s tím taky nemaže, bývalý guvernér České národní banky. To je opravdu dobrý, ne tak jako částečně pravda tam i je, co si budeme povídat, jo? Ale mně se líbí, jak on to prostě řekne a bez nějakých následků, je mu to jedno, on si to prostě myslí. Já čtu docela dost často ty jeho články a někdy se opravdu jako bavím. Novela zbraňového zákona, no to se paskvil. Vypadáte divně, policie vám zabaví zbraň. Mají červený tlačítko a trojúhelníčky a 100 je v pohodě, ale 101 už je moc. To je naprostý nesmysl. Psychotesty tam nedali a tady vymýšlí takovéhle kraviny. Jinak Evropská unie 27 se bojí odříznout od ruského LNG. Závisí na něm hlavně Francie. No tak to víme, ne? Že se tady o tom lže, že se tvrdí, jak to zvládneme a v pohodě. Na to navazuje další zpráva. Středomořské přístavy jsou totálně zahlcené zbožím, protože jak husijové útočí dole, tak samozřejmě musí to oplouvat a je tam poměrně dost strkanice. Lodě čekají dlouho na to, než se mohou odbavit. Tak, novým ředitelem vojenského zpravodajství bude Petr Bartovský, schválila vláda. To máme radost, že nám poradili ve Washingtonu, koho tam máme dát, tak už to víme a jsme za to moc rádi. Tak přátelé, já myslím, že tady ještě mám pár poznámek, ale už ty zprávy mají skoro 15 minut, to stačilo. Já vám moc děkuju, přátelé, přeju vám, abyste měli krásný a úspěšný den a na kávě s Vojtěchem. Na viděnou.